Už šesté pokračování seriálu Uherskohradišťské nemocnice nás zavede na hematologicko-transfuzní oddělení. Sídlí u hlavní vjezdové brány v budově H a zabývá se, zjednodušeně řečeno, krví. Ta největší část je asi ta část dárcovská, čili ta transfuziologická část, kde se dělají odběry dárců krve a plazmy a potom se v podstatě ta výroba zpracovává, dělají se transfuzní přípravky pro potřeby nemocnice. Druhá část je část laboratorní, kde se zpracovávají krevní obrazy, koagulační parametry, dál se dělají krevní skupiny, křížové zkoušky pro potřebu nemocnice, pro potřebu jednotlivých oddělení. No a třetí část je ta část klinická, čili hematologická ambulance, kde se staráme o pacienty s hematologickými a hematoonkologickými chorobami. Předpokladem správného chodu oddělení je tak ochota lidí svou krev darovat. Uherskohradišťská nemocnice proto vítá každého nového dárce s otevřenou náručí. Problém s nedostatkem ale naštěstí řešit nemusí. Jsou to zdraví lidé ve věku 18 až 65 let. Tu horní hranici můžeme vzájemné domluvě ještě o něco posunout. Užívání některých léků taky není úplně na překážku. Vždycky se pouze individuálně domluvíme, jestli ten dárce by ty léky krátkodobě vysadil, jestli je to možné nebo ne. A jinak si myslím, že nějaká velká omezení nejsou. Musíme hlavně posuzovat ty infekční choroby a infekční rizika toho dárce. Skupina 0 minus je nejvíce potřeba, je to univerzální dárce, takovýto člověk, a tu jeho krev může dostat téměř opravdu každý. Kromě krve jako takové odebírá a zpracovává oddělení také plazmu a krevní destičky. Funguje tady i kontaktní místo, kde se mohou zájemci ve vybraných dnech setkat s pracovníky Národního registru dárců kostní dřeně. Ti naopak v naší republice citelně chybí. V nedávné době získalo hematologicko-transfuzní oddělení novou přístavbu. Tyto nové prostory jsou úplně nesrovnatelné s tím starým provozem. Máme dvě ambulance, máme krásný stacionář, který v podstatě slouží k podávání krve, transfuzní přípravku hematoonkologickým pacientům, protože dneska všichni hematoonkologičtí pacienti nebo každý, kdo může, se raději léčí ambulantně. Pacient vlastně prochází přes odběrovou místnost, tady ho sestřičky nabírají vakovým systémem, který je bezpečný jak pro pacienta, tak pro náš zdravotnický personál. Po obdržení výsledku prochází pacient přes lékaře, lékař ho vyšetří, stanoví diagnózu, zaléčí ho a potom tady na stacionáři je možné podat deriváty krve, plazmy a zaléčit ho. Po aplikaci vlastně tady pacient spočívá ještě hodinku, dvě, aby byl v pořádku stabilizovaný a odchází domů. Náročnou a dlouhotrvající léčbu tak mohou pacienti prožít v nemocnici v klidu a v pohodě. Koncem října se v kongresovém centru ve Starém Městě uskutečnila tradiční odborná konference Uherskohradišťské nemocnice. V letošním roce měla jediné téma, kterým bylo 75. výročí založení porodnicko-gynekologického oddělení. Zazněla tak zajímavá fakta o historii oddělení i současnosti a přednášky z oblasti gynekologie a porodnictví. Akce se zúčastnilo na 300 odborníků z Uherskohradišťska i okolí. Uherskohradišťská nemocnice nabízí možnost pomáhat a trávit smysluplně volný čas. Hledá dobrovolníky, a to napříč všemi věkovými skupinami i zaměřením. Dobrovolnická činnost je buď pravidelná, to znamená, že se domluvíme, že chodí dobrovolníci jednou za týden, jednou za 14 dnů dle časových možností, anebo chodí na jednorázové akce, to znamená vánoční besídka, velikonoční dílny podle času, které můžou nabídnout. Dobrovolnický program je zaveden na odděleních následné péče a na zdravotně sociálním středisku, takže spektrum pacientů jsou zejména seniori. Jedná se o povídání, čtení nebo třeba hraní společenských her s lidmi, kteří musí trávit někdy i měsíce v nemocničním pokoji. Dobrovolníci musí být starší 18 let, přinést výpis z rejstříku trestů a projít krátkým školením. Nemocniční prodejna a půjčovna zdravotnických potřeb nyní nabízí celou řadu novinek a výhodných nákupů. V současné chvíli si tady zájemci mohou vybrat například z široké nabídky ortopedické obuvi, k dispozici jsou i sedací podložky na posílení zádového svalstva nebo třeba sportovní ponožky. Novinkou je také možnost měření krevního tlaku přímo v prodejně. A poslední novinkou je nepřehlédnutelné svítící logo u hlavního vjezdu do areálu nemocnice.
My jsme uvažovali už dlouho o tom, že Uherskohradišťské nemocnici chybí nějaký velký, zřetelný a světelný nápis. Čekali jsme, až se dostaví přístavba hematologicko-transfuzního oddělení a poté, co se tak stalo, tak jsme konečně mohli realizovat podle mého názoru nyní již dominantu Uherskohradišťské nemocnice. Nový nápis je 12 metrů široký a 1,5 metru vysoký a díky soumrakovému spínači se písmenka automaticky rozsvěcují i zhasínají. Je výborným orientačním bodem pro všechny kolem jdoucí, zejména pak pro pacienty, kteří do nemocnice míří poprvé.